Dámy a pánové, dobrý den. COVID-19 a pandemie koronaviru zásadním způsobem ovlivňuje naše životy a proto se i sport musel přesunout do trošku jiných podmínek, než na které jsme byli doposud zvyklí. Podobně jsou na tom i aktivity České trenérské akademie a jeden z jejich projektů s názvem Dialogy. Nemůžeme výjíždět za trenéry, sportovci ani manažery sportovních klubů, abychom se s nimi setkávali a diskutovali na nejrůznější témata a proto i Dialogy jsme přesunuli do online prostředí. A dnes to bude první díl, v něm si k diskuzi pozval Zdeněk Haník, místopředseda Českého olympijského výboru a předseda České trenérské akademie, dva odborníky z lékařského prostředí. Tudíž bude řeč o COVID-19 a vlivu na sport a naše zdraví. Pozvání Zdeňka Haníka přijali profesor Jiří Beran a sportovní lékař Jiří Dostal. Dnešní dílčí témata jsou především COVID-19 a běžný občan, sportovec s pozitivním nálezem a návrat ke sportovnímu režimu po COVID-19. Je tady první výrok, který jsem vytáhl z rozhovoru s profesorem Beranem, abych ho trochu představil. To znamená, dávám vám poprvé slovo v duchu tohoto vašeho výroku. Tak určitě, je to pravda. Lidský organismus, který se chce bránit jakékoliv infekci, včetně virových infekcí, akutních respiračních infekcí, je potřeba, aby měl vytrénovaný imunitní systém. A vytrénovaný imunitní systém se dá nejlépe při sportovních aktivitách, protože při sportovních aktivitách se velmi dramaticky mění tepová frekvence, mění se dýchání, zatěžují se dýchací cesty, na kterých se vytváří i velmi silná a odolná vrstva hlenu, která může být dokonce takovou neviditelnou rouškou a může ty osoby chránit před tou budoucí infekcí. Čili sport jako takový je nesmírně významným prvkem prevence vzniku a rozvoje infekčních nemocí. Máme tady další výrok poněkud epičtější, pana doktora Jiřího Dostala, jestli byste nám ho chtěl nějakým způsobem okomentovat. Ten výrok jsem kdysi řekl ne časopis, ale pro web Bez frází a vyjadřuje jakési moje vnitřní přesvědčení. Nicméně my tady nejsme kvůli tomu, my jsme tady kvůli koronaviru a kvůli sportu. A ten můj příspěvek, o kterém jsem se snažil nějakým způsobem v minulých týdnech a měsících uvést v život, byl vlastně návrat po koronaviru. Protože většina lidí řeší to, jestli budou infekční, jakým způsobem budou reagovat. Ale jak ta vlna běží časem, tak čím dál tím více máme lidí vyléčených. A Češi jsou vysoce sportující populace, přestože samozřejmě slyšíme data, že jsme čím dál tím více lidí, což je obecně pravda. Nicméně i v tom porovnání mezinárodním, ano, nedosahujeme kvalit skandinávských zemí. Pořád jsme velmi sportovním národem a mnoho lidí se ptá, co s tím máme dělat tedy. A aby bylo nějakým způsobem naplánováno, aby měli nějaký logický na evidence-based medicíně postavený návrat, aby se na jednu stranu nepříliš nešlo rychle, na druhou stranu, aby se určité věci příliš nezveličovaly, tak jsme se snažili vytvořit jakési návody, které by lidem pomohly k návratu. K tomu dneska dospějeme. Ono se zdá, že každý ví, o co se jedná, ale zkuste jenom charakterizovat, co je vlastně COVID-19. Tak COVID-19 je infekční onemocnění, které je akutním virovým onemocněním způsobovaný virem, který se označuje SARS-CoV-2. Často se setkáváme s tím, že celá řada lidí je takzvaně nemocných. Ale my musíme také hovořit o tom, že si pleteme často pozitivitu v testu s nějakým onemocněním.
U SARS-CoV-2 se pro běžnou diagnostiku používá diagnostika pomocí polymerázové řetězové reakce k diagnostice nukleové kyseliny viru SARS-CoV-2. A tato znamená, že člověk byl nějakým způsobem infikován. Čili to, že jsem pozitivní pro SARS-CoV-2, znamená jenom to, že jsem infikován. Když jsem infikován, pak po určité době, které říkáme inkubační doba, může vzniknout onemocnění, které může mít různé projevy. Ta inkubační doba v tuto chvíli bývá často mezi 3 až 5 dny a ty vlastní projevy mohou být od, řekněme, naprosto bezpříznakového onemocnění po onemocnění, u kterého vznikne to nejobávanější, a to je primární zápal plic způsobovaný tímto virem. Co se uplatňuje v obraně proti koronaviru, je náš imunitní systém, a zpočátku především pak buněčná imunita. K tomu se ještě dostaneme. Ve vašem ústavu jsem se byl já nechat testovat, takže vy to máte jako každodenní praxi. Přidal byste k tomu, co nám tady pan profesor nanesl, něco za váš ústav a za sebe? Možná jednu věc, to, co řekl pan profesor, je naprosto exaktní. A právě, že v mnoha případech se ty jednotlivé pojmy, ať už z hlediska nevědomosti nebo z hlediska čiré vědomosti a cíleně zaměňují. A je opravdu potřeba jednoznačně rozdělit. A my s našimi klienty, které máme, tak samozřejmě se to snažíme řešit. Nicméně v mnoha případech ten mediální imidž je tak obrovský, že je to velmi těžké nějakým způsobem vykomunikovat. To znamená, já si myslím, že je to naprosto správné a nemám nic moc dalšího, než bych to k tomu dodal. A mediální obraz. Zdá se vám oběma, že ten mediální obraz vlastně zveličil dopady nebo že přístupu k té nemoci škodí? Určitě. Já si myslím, že je příliš zveličen a v každém případě vyvolává povětšinou v populaci, je to takový fenomén strachu, místo toho, aby to byl fenomén respektu z toho onemocnění. Čili pokud vlastně média v tuto chvíli přispívají k tomu strachu, je to prostě na škodu, protože víme, že strach jako takový nesmírně negativně ovlivňuje imunitní systém, čili ve finále velmi negativně ovlivňuje naši ochranu vůči tomuto viru. A ten respekt by měl z toho viru být asi takový, že si každý musíme uvědomit, že ten virus tady byl, je a bude, a že se s ním nějakým způsobem setkáme, a je jenom na nás, jakou velkou infekční dávku si necháme vpustit do svého organismu, čili jaká forma infekce u nás proběhne. A je evidentní, že lidé, kteří sportují, mají velmi významném procentu daleko menší příznaky než osoby, které nesportují a které jsou například svázány s různými chronickými onemocněními. Ono to je vidět, když se proběhnete kolem Vltavy, tak zjistíte, že na těch chodníčcích je čím dál víc lidí, seniorů. Jaké jsou vaše zkušenosti tady s tím? Mluvili jsme o mediálním obrazu, který se zdá, že je trošičku přepálený, nebo působí vlastně nesprávnou interpretaci, takže vaše zkušenosti z vašeho ústavu? Naše zkušenosti jsou takové, že působí polarizačně. Že na jednu stranu jsou lidé, kteří jsou opravdu vyděšení a opravdu jejich protekce je až příliš ad absurdum v některých případech a končí nebo ukončují svoje fyzické aktivity a opravdu odchází ze sportu. A moji kolegové z Motola mají už data o tom, o kolik kilogramů se zvedla průměrná váha dítěte. K tomu samozřejmě nepřispěje vůbec rozhodnutí o tom, že třeba mé děti se tento týden vrací do školy, ale se vrací bez tělocviku. A na hudební výchově si holt nebudou zpívat, ale hudební výchovu budou mít, ale tělocvik prostě nebude. A na druhé straně potom samozřejmě je to druhý fenomén o tom, že se prostě nikdo nebojí až vůbec. A my se snažíme najít ten balanc právě mezi tím, tak aby byl rozumný a aby byl opět postaven na nějakém medicínském ratio a zároveň, aby
protože jsme ohledně sportu, tak aby jsme byli schopni co nejrychleji vrátit lidi ke sportu bez ohledu toho, jaký vlastně z těchto dvou extrémních názorů v mnoha případech zastávají. To znamená, kromě toho samotného vyšetření, tak je to opravdu pomalu nejvíce o tom, abychom je přesvědčili, že to není nic, čeho by se měli bát, ale není to zároveň nic, co by mohli naprosto ignorovat. Čili ten respekt a samozřejmě, že to není jednoduchá odpověď, ale přesto zdá se vám z hlediska vztahu ke sportu ta vládní opatření nepřiměřená? Tak já si myslím, že ta vládní opatření velmi významně ten sport devastují. To je potřeba říci, protože ať už jsme si všimli té první části epidemie někdy v březnu, v dubnu, tak když si vzpomenu na celou řadu těch nařízení, že jsem běhal sám po lese a musel jsem mít na sobě roušku, protože bylo vypočteno, že i možná přes tu roušku jsem schopen infikovat lidi 3,5 metru před sebou a 6,70 metrů za sebou, tak to mi připadalo jakoby úplně zbytečné. A v tuhletu chvíli například ohledně sportu si myslím, že sportovci jako takový nepatří nikdo z nich do skupiny, která by byla sice vnímavá, ale ohrožená. Čili tato skupina může ve svých aktivitách naprosto klidně pokračovat a byla by škoda, kdyby nepokračovali, protože udržování té fyzické zdatnosti, jak jsme si říkali, vede k vylepšování toho imunitního systému, čili potlačovat jakékoliv sportovní aktivity se mi zdá být velmi kontraproduktivní, i když oni argumentují tím, že tím se zvyšuje přenos viru. Já se omlouvám, že vám dávám slovo vždycky jako druhému. Vy jste měl krásně nasazeno k odpovědi, takže prosím. Já jsem chtěl dodat jednu věc, protože u sportu velmi často v médiích se mluví pouze o sportu dospělých, ale my bychom měli nezapomenout na to, že se jedná především, no nechci říkat především, ale absolutně se zapomíná o tom, že se musíme bavit i o sportu dětí. Jsou fakticky zavřeny všechny sportovní kluby, nemají kam chodit, neexistuje tělocvik. A to já považuji za obrovský problém, který si vytváříme pro další generaci. Protože, řekněme si otevřeně, v mnoha případech kondice celkové populace dětské není úplně optimální. A jsme rádi za kohokoliv, kdo nějakým způsobem přežije tréninkové metody v některých případech a stane se vlastně potom nějakým způsobem výkonnostním sportovcem. Ale ten současný stav, který je, tak vlastně prakticky zlikvidoval kompletně celý rok fungování vlastně nějakého závodního sportu. A když řekneme závodní sport, bavíme se velmi často opět o vrcholovém sportu, ale to jsou profesionálové, ty si tam najdou nějakou cestu. Ale co budeme dělat s těma dětma, co budeme dělat vlastně s teenagerama, kteří nám budou odcházet z toho sportu. A to já považuji, protože tam, i pan profesor to může potvrdit, tam je ten přenos mnohem ještě menší než v dospělé populaci. A vlastně ve své podstatě na toto nám nikdo nedává odpověď. A co teda budeme dělat? Kéž by tady seděl někdo místo mě a byl schopen odpovědět, co bychom měli dělat. Já jsem za to, aby se všechno otevřelo co nejvíce v této oblasti, ale samozřejmě jsem si vědom toho, že musíme chránit naš, řekněme, rizikovou populaci. To znamená, ale to je o odpovědnosti každého. Já jsem spíš tímto směrem orientován. Nicméně prostě plošné opatření, kdy vlastně neumožníme, dá se říct, celé generaci dětí vlastně sportovat, tak opravdu bude mít efekt. Akorát, že ten efekt totiž nebude mediálně jednoduše změřitelný, ukazatelný o tom, kolik PCR testů včera bylo pozitivní a o kolik je to zase číslo, které prostě mediálně můžeme prezentovat, jakože zase rosteme, anebo zase neklesáme. Akorát, že toto jsou data, která budeme vidět za rok, za dva a vlastně já už myslím, že to nikoho nebude zajímat, bohužel. Tak já budu pokračovat, děkuju. Já budu pokračovat k vysvětlení dalších pojmů. Vy jste, pane profesore, zmínil pojem buněčná imunita. Zkuste ho vysvětlit. Tak ta buněčná imunita je vlastně imunitní odpověď, která se rozvíjí především na jakoukoliv virovou infekci, včetně
viru na infekci způsobená virem SARS-CoV-2, který způsobuje onemocnění COVID-19. A ta spočívá v tom, že virus, který vstoupí do organismu, se potřebuje někde namnožit. Čili se potřebuje přes svůj receptor, který má na výběžku označovaný S1, dostat do nitra buňky a v této buňce využije vlastně jádro a takzvané ribozomy, kterým já říkám 3D tiskárny pana Průši, k tomu, aby se namnožil. A my ve svém organismu máme bílé krvinky a jedna část z nich jsou skupiny buněk nazývané přirození zabíječi, nature killers, označované také jako NK buňky, které chodí po našem těle a zkoumají, jestli uvnitř buněk je například virus. A pokud tam ten virus je, tak té buňce přijdou, navrtají do ní dírku, pustí do ní enzym a zničí buňku i s virem, což je nejideálnější, protože neumožní tomu viru, aby se dostal ven z té buňky. Zároveň jsme schopni si vytrénovat druhou část té imunitní odpovědi, což jsou také buňky, takzvané cytotoxické T-lymfocyty, které působí vlastně po styku s tímto virem a vytváří se nové klony bílých krvinek, které nás chrání úplně stejně jako ta přirozená imunita daná těmi NK buňkami. Když ta buněčná imunita toto nezvládne, a v případě, že to zvládne, tak většinou je to bezpříznakové onemocnění nebo onemocnění jenom s velmi mírnými příznaky, pak dochází k tomu, že se virus uvolňuje dál do organismu. A aby mohl být zničen znovu buňkami, kterým říkáme makrofágy, je potřeba, aby byl označen protilátkami. A v tu chvíli potom už organismus vytváří protilátky a značí volný virus. Inkubační doba. Bylo tady řečeno, nevím, jestli se mám obrátit na vás nebo na pana profesora. Na pana profesora v této chvíli. Vaše velká chvíle přijde u takzvané Borgovy škály, ale k tomu se dostaneme. Inkubační doba 3 až 5 dnů jste zmínil. Ano. Tak co to znamená prakticky? Inkubační doba? Inkubační doba je doba od vniknutí původce do organismu do doby, než se projeví nějaký prvotní příznak. Během té inkubační doby se ten virus už v těle množí, čili ten člověk začíná být infekční a často bývá infekční po prvních 24 hodinách, kdy ten virus vstoupil do organismu, a bývá infekční, řekněme, 3 až 5 dnů po objevení prvotních příznaků. Znamená to tedy, že pokud jsem byl v kontaktu s někým, a kdo byl pozitivní pro ten virus v intenzivním kontaktu delším než 1 hodinu, nechráněném bez roušky, pak bych mohl být infikován. A pokud to nastalo v pondělí, tak já bych měl mít první příznaky buď ve středu, ve čtvrtek, anebo nejpozději v sobotu. V případě, že se tyto příznaky anebo pozitivita v testu neobjeví, pak už pozitivní a v žádném případě nebudu. Ale pracovalo se tady s jinou dobou, nebo aspoň mediálně se pracovalo s dobou delší, čili... Ano, zpočátku se pracovalo s dobou, která byla 14-denní, ale postupem doby, buď změnou viru, nebo možná lepším zkoumáním, se zjistilo, že tato inkubační doba je 3 až 5 dnů a dnes se využívá v několika státech Evropské unie i mimo ní jako doba potřebná pro karanténu, která je ukončená právě tím testem, jako je tomu dnes ve Velké Británii. Dobře, my se dostaneme k dalšímu dílčímu tématu COVID-19 a běžný občan. Já jsem tam napsal 3 hesla. Obrátím se na pana doktora, jestli se některého hesla chopí, a pokusí já bych se ho... Já bych se chopil toho prostředního a chopil bych se ho z ohledně současné debaty rouška a sport. Protože přestože bylo rozhodnuto včera na ministerstvu, že opravdu je nutné, aby v amatérském sportu byly nadále dodržovány nejenom klasická pravidla, ale i roušky, tak já musím říci, že je to věc, kterou já zcela nechápu. Je to můj osobní názor, myslím si, že ten názor se shoduje s mnoha dalšími.
My máme nějaká data, protože jsme se zaobírali funkčními vyšetřeními. A když už jsme u té Borgovy škály, kterou později vysvětlím, tak na tu samou intenzitu jenom nasazení roušky znamená zhoršení vnímaného úsilí o 1 až 2 stupně. A subjektivně vnímaného úsilí. A my dneska víme, že pokud půjdeme do cvičení a člověka budeme se ptát, co vlastně ukončí cvičení člověka, jestli je to bolest, jestli je to nějaké měřitelné číslo. Tak v drtivé většině je to tak, dneska platí jakýsi takzvaný psychobiologický model, že cvičení je ukončeno na základě vnímaného úsilí. Že to vnímané úsilí, které je postavené na základě periferních receptorů, které do mozku přinášejí informace o stavu vnitřního prostředí, o ventilaci například, o vedru, o horku, o zimě, o intenzitě. A na základě toho mozek vytváří model, jestli s tímto cvičením bude nadále pokračováno, anebo to cvičení bude ukončeno. A vlastně posun o 1 až 2 stupně znamená, že se dostáváme z lehkého cvičení do středně těžkého nebo ze středně těžkého do vysoce těžkého a vlastně posouváme něco, co nazýváme anglickým termínem TID, Training Intensity Domain, to znamená intenzity, ve kterých se trénuje úplně o jednu kategorii výše. A efekt bude ten, že vlastně prakticky přestane existovat nízká úroveň zátěže. Regenerační úroveň zátěže vlastně v této chvíli vlastně bude posunuta do střední. Subjektivní vnímání. Což znamená, ale samozřejmě, kratší trénink, protože jak jste z profesionálního sportu bývalého, vlastně regenerační intenzita je tu od toho, aby regenerovala, ale ten člověk regenerovat nebude, protože nebude dostatečnou dobu tam. To znamená, to je jedna ze základních věcí. My máme potom samozřejmě některé věci změněné více exaktně, že tam je exces kysličníku uhličitého, že se zvyšuje mrtvý prostor a podobně, ale to už nejsou až zas tak jakoby specifické věci, to jsou velmi specifické věci, které můžeme diskutovat na odborných fórech a snažit se vysvětlit zodpovědným orgánům, že toto opravdu není jakoby ta cesta, kterou bychom se podle mého názoru měli vydat. Ale to samozřejmě musí být někdo, kdo toto bude naslouchat. Znamená to, že se tomu sportujícímu jakoby zmate zpětná vazba o vnímaném úsilí? Ano. Ono je to jednoduché. Ono zkuste udělat to, že si vemte izolepu, dejte si kolíček na nos, zalepte si ústa a nechte si polovinu. A teď si jim zkuste sportovat. Protože ten průtok vzduchu, který uděláte, je vlastně identický. Vlastně to, co uděláte, vy vytvoříte odpor na dechových cestách. A jenom vytvořením odporu na dechových cestách vytváříte vlastně vyšší dechovou práci. Samozřejmě někdo může argumentovat, že u nízkých intenzit je to vlastně úplně jedno. Ano, to je v pořádku, ale výrazně zvýšíte vnímané úsilí. Je to možná trošku tendenční otázka, ale myslíte si, že toto minister zdravotnictví lékař neví? Nedokážu na to odpovědět. A není to vyvýbavá otázka, já nevím, jestli mu to někdo řekl. Protože toto není věc, která by byla obecně známá. Toto není vlastně součást čisté klinické medicíny. Toto je na pomezí vlastně zátěžové, dá se říct, patofyziologie, protože nemá co s fyziologií už nic co dočinění. To znamená, to je součást vlastně přechodu mezi, dá se říct, fyziologií člověka a vlastně klinickou medicínou. A ten tým obecně, tak jak je postavený, je samozřejmě expertní, ale řeší převážně klinickou část a neřeší vlastně tu část fyziologie, patofyziologie, co vlastně znamená pro konkrétního člověka. Protože v tom globálním pohledu jako něco se stane, ale vlastně pokud řešíme toho konkrétního člověka, tak v té chvíli je to samozřejmě úplně o něčem jiném. Ještě na moment zůstaneme u běžného občana. Vy jste mi, pane profesore, v rozhovoru pro deník Sport kladl důraz na zmatení pojmu karanténa a izolace. Čili kdybyste to tady jenom divákovi osvětlil.
Určitě. Pojmy karanténa a pojmy izolace se od sebe odlišují především tím, že karanténa je období, kdy si nejsem stoprocentně jist, že bych mohl být pozitivní pro ten koronavirus. Čili byl jsem v pondělí v kontaktu s někým a řekněme, pokud bude karanténa desetidenní, tak do následujícího čtvrtka bych měl být doma v nějaké izolaci, neměl bych se s nikým stýkat a měl bych si dojít na test, který určí, jestli jsem pozitivní nebo negativní. K izolaci dochází u osob, které jsou již pozitivní a dá se, to znamená, jsou infikovány, bez ohledu na to, jaké mají klinické příznaky. Většina osob má velmi mírné klinické příznaky, čili to ani nezaznamená. A tyto osoby potom musí být izolovány, protože mohou vylučovat virus do svého okolí, a to nejčastěji, řekněme, během prvních 5 dnů. Dobře, já zůstanu ještě u vás. Zase vás odcituju. Včera jsem si dal svou obvyklou běžeckou 10. Funil jsem za svou ženou, která i v našem středním věku umí držet tempo kilometr pod 5 minut, tak to klobouk dolů, jestli to s ní vydržíte. Ale tento pocit po doběhnutí je krásný. Čili pokud vím, vy jste prodělal. Ano, já jsem prodělal. A zároveň jste sportovec, běžec. Tak co k tomu dodat? Jednak teda, jestli potvrdíte, že udržíte tempo pod 5 minut kilometr? A teď už je neudržím, protože bohužel on se ten COVID-19 na mě podepsal taky, protože málo sportuju, málo chodím ven, mám málo přirozeného pohybu, čili v tuto chvíli já mám 8 kilogramů nadváhy, takže když běháme s manželkou, tak ona už po třetině toho běhu se za mnou vrací, běží 0,5 kilometru za mnou a zase mě předběhne, čili tímto způsobem spolu běžíme a ona skutečně běhá pod těch 5 minut, já jsem někde mezi 5. a 6. minutou a skutečně funím a stačí mě to. Potřebuji zhodit pár kilogramů, ale na druhou stranu i přesto ten pocit z doběhnutí je úplně úžasný a to doporučuji každému, protože není nad to, než vyplavit endorfiny. A já jsem strašně rád, pane profesore, že u toho nemusíte mít masky, protože v té chvíli jsem si stoprocentně jistý, že by žena měla problém tam udělat i 6 minut na kilometr a byla by opravdu o úplně jinou úroveň jinde. A tam je potřeba si uvědomit jednu věc, že pro toho konkrétního člověka, který je zvyklý běhat, řekněme, 5 minut na kilometr, tak ten fakt, že by ho běžel za 6,50 nebo 6,30, vlastně má úplně jiný biologický efekt na toho člověka. To je naprosto neporovnatelné. A vlastně ten vnímané úsilí bude identické, ale ve své podstatě ta adaptace tréninková nebo ta celkový vlastně stav toho organismu, on bude mít pocit, že je stejně unavený, bude mít trošičku, myslím si, že v té chvíli byste musel otočit své vyjádření o tom, že jste šťastný. A určitě by ten efekt, vlastně, který chceme dosáhnout pravidelným sportem a jakékoliv úrovně, by vlastně nebyl dostatečný a byl úplně zcela jiný. A nejde to vyměnit, bohužel nemůžeme vyměnit objem za intenzitu. To jde úplně proti sobě. Já tady na vás mám nachystanou jednu věc. Já jsem se dostal k tomu, že jsem si našel čas na to přečíst si Harryho Pottera teď a tam jsou mozkomorové, což jsou hlídači v pevnosti Azkaban, který vysávají z lidí štěstí, čímž vlastně to vězení nemusí být střeženo s dmy a tak dále. A ta doba mě velmi připomíná dobu, nebo ta situace mi připomíná tuto dobu. Dočetl jsem se na Seznamu, že v Japonsku spáchalo sebevraždu za poslední měsíc víc lidí, než kolik jich zemřelo za celý rok na COVID-19. Tak jestli byste se vy dva, přestože jste lékaři, vyjádřili k tomu, co to dělá s tou psychickou imunitou teda? Já si myslím, že určitě všechny ty zprávy, které se na nás valí, a to, že se podporuje strach a nepodporuje se respekt,
vede k tomu, že celá řada lidí má takové to alespoň minimální depresivní ladění. A tomu samozřejmě se dá pomoci několika způsoby, buď tím, že ty zprávy budu nějakým způsobem ignorovat, že je vypnu, že si dám nějaký takzvaný elektronický detox a nebudu to sledovat a začnu sportovat a potom je možné se vrátit trošičku nazpátek, ale jinak je to obrovský tlak na každého občana, který problematice nerozumí a ten je nesmírně vystrašen a je to obrovská škoda. Čili já chápu, že je určitě více důvodů pro to, proč v některých státech lidé páchají sebevraždy. Já mám x SMSek od vrcholových sportovců, o které se starám, s vyděšenými zprávami, že něco jim začíná škrábat v krku, že mají 37, že mají koronavirus, jestli mají okamžitě odejít do karantény, nebo že koronavirus prodělali, jestli vůbec můžou jít na procházku ven, nebo co mají dělat. Prakticky to, co jsem říkal na začátku, je o tom, že ta komunita nebo naše společnost se polarizuje a toto je bohužel teda jeden z těch faktorů, který opravdu vnímám a vnímám to na konkrétních lidech. Samozřejmě říkám, že je to u všech, nicméně určité typy osobností, které mají samozřejmě predispozici být více senzitivní nebo někteří třeba sportovci více hypermotivováni, tak s těmi opravdu musíme komunikovat tak a vracet je vlastně na normální dráhu rozumu. Dobře, my se dostáváme do druhé poloviny nebo do závěrečné třetiny a objasněme si jeden pojem, a to bych poprosil vás, pane doktore, Borgová škála subjektivního vnímání intenzity zátěže. Ano. Já jsem tady dal i takovou tabulku k dispozici. Borgová škála subjektivního vnímání je vytvořena, nebo byla vytvořena švédským fyziologem, lékařem, který prakticky použil jednoduchou věc. Řekl, jakým způsobem člověk je schopen kvantifikovat svoje vnímané úsilí během zátěže. A je to velmi důležité z jednoho hlediska, protože ta Borgova škála nám odpovídá intenzitě. A pokud v současné době, například v tou dobou, ještě nebyly žádné GPS hodinky, Polar ještě neexistoval, že by měl svůj hrudní pás. A vlastně to, co my nazýváme dneska vnímané úsilí, dříve bylo jednoduše nazýváno pocitem, prostě jak se ti běželo. A v zásadě, jak se ti běželo? No dobře, špatně, no bylo to takový onaký. A on do toho dal řád. A ten řád v těch číslech, protože toto je revidovaná škála CR10, vlastně na deseti stupňové škále jsme schopni říci, každý z těch stupňů ukazuje jakousi úroveň zátěže pro ten daný organismus. A to, co jsem říkal, že organismus vlastně ukončil i svoji zátěž na základě vnímaného úsilí. To znamená, vlastně to, co je jednička, je vlastně velmi lehká. Tady nemusím to číst, abychom nestráceli čas, nicméně se to dá dohledat na internetu. A na základě těchto stupňů před mnoha lety vlastně Norové vytvořili nějakési základní interval nebo intenzity nebo zóny, řekněme tréninkové, na základě kterých se dá vlastně identifikovat, aby se nemuselo říkat, dneska bude trénink lehký nebo dneska bude zátěž lehká, střední a těžká. A my víme jednu věc, že pokud člověk si příliš po delší době nemoci a jakékoliv nemoci, rekonvalescenci, nastoupí do sportovní aktivity a není nějakým způsobem řízená, tak velmi často člověk má pocit, že si musí ku podivu nastoupit do čtyřky, šestky. Ta čtvrtá až šestá úroveň je zvláštní v jedné věci. Je to něco, co někdo nazývá sweet spot. A je to ten pocit, že vy něco děláte, ono vás to příliš vlastně jakoby neunavuje, máte pocit příjemné únavy, že přiběhnete, doběhnete, dojedete a vlastně, když se ještě podíváte na hodinky, tak zjistíte, že je tam krásná spotřeba energie a vy jste hubnuli. Tam je problém jedna věc, že to je vlastně intenzita, která je uprostřed.
A ona je velmi, ona je totiž málo takzvaně málo rozvíjející a velmi zatěžující. A je právě, my víme, že když se začne pracovat právě s touto intenzitou příliš brzy, tak je vlastně dochází, a nemusí to být přetrénování u profesionálního sportovce, ale i u člověka, který si amatérsky běhá jakýmkoliv způsobem, probíhá zátěž nebo sport, tak vlastně pokud se pohybuje, začíná na té 406, tak vlastně dochází k tomu, že dochází k poklesu výkonnosti, dochází k poklesu zájmu o ten trénink, protože není rozvíjející. A vlastně proto my jsme se snažili i v těch guidelines, ke kterým se dostaneme, vlastně, abychom lidi zbrzdili. To znamená, ta základní myšlenka byla vlastně lidi zbrzdit. A ta Borgova škála nám vlastně k tomu krásně pomůže, protože ukáže nám vlastně číselnou, protože lidé mají rádi číslo. A ukáže nám číslem, kde by vlastně se měli pohybovat. To je jako pocitová škála. Je to pocitová škála. Není to bolest. Neznamená to bolest. Je to jiná škála než bolest. Někteří lidé to zaměňují za bolest. Jak tě to bolelo? Sportovec při dobře provedeném tréninku by měl cítit únavu, ale nemělo by to být bolavé. Bolest je záležitost patologická. Únava je záležitost fyziologická. Teda za určitých okolností. Tak, určitě. Máme tady sportovce s pozitivním nálezem. Tak, jsou v podstatě symptomatický a asymptomatický, což v podstatě znamená asi příznakový, bezpříznakový. Kdybychom to okomentovali, protože to je základní legenda, základní vzkaz sportovcům, tak chopí se toho pan profesor? Tak já si myslím, že asymptomatický pacient je pacient, který neměl vůbec žádné příznaky. Nicméně ta infekce tam mohla nějakým způsobem proběhnout a dá se předpokládat, že by bylo vhodné, kdyby tam alespoň nějaká minimální rekonvalescenční fáze po té infekci byla. Samozřejmě já osobně zase ze své zkušenosti vím, že když jsem onemocnění prodělal a bylo to v podstatě relativně jednoduché, tak jsem pocit únavy a vyčerpání v různých vlnách pociťoval následující 3 týdny. Nicméně úplně asymptomatického člověka, já si myslím, že by toto období rekonvalescence mělo být minimálně 1 týden a u člověka symptomatického podle tíže řekněme 1 až 3 týdny, tak jak to bylo u běžné chřipky. A jinak samozřejmě u lidí, kteří byli hospitalizovaní, tak to musí být nesmírně individuální. Tam já bych dodal jednu věc, proč my to se snažíme rozdělovat, protože mnoho lidí se ptalo, já jsem byl PCR pozitivní, to znamená, kam si mám zajít na zdravotní kontrolu, nebo jinak, já jsem byl nemocný. Ale vlastně z té diskuzi během druhé otázky zjistíte, že nebyl nemocný, že byl pouze PCR pozitivní, že neměl žádné obtíže, je vystrašen systémem k tomu, že se ani nehne, chce mít nějaké, dožaduje se lékařského vyšetření a bez toho, aby měl lékařské vyšetření, tak samozřejmě nechce nic dělat. Tak proto jsme to zvolili tam, aby, a tam je zcela jednoznačně napsáno návrat bez lékařského vyšetření. Nedělejme zde zdravých lidí nemocné, protože je v zásadě invalidizujeme. A to, na co dělejme, pustme je do pohybové aktivity. Nemusíme tomu nazývat trénink, je to úplně jedno, ale pustme je do pohybové aktivity. A jediná otázka, která je, zda se u nich nerozvinul případně postvirový syndrom, zda nejsou případně unaveni příliš. Ale ve své podstatě to nejsou lidé, kteří byli nemocní, byli to lidé pouze pozitivně testováni. Jinými slovy, sportovec má pozitivní nález, ale nemá žádné subjektivní příznaky, čili v podstatě by se měl zcela plynule vrátit k zátěži. Přesně tak. Přiměřeně samozřejmě. Přesně čili, tak. Čili vy jste tam, myslím, někde říkal, rozhodující není ten nález, ale ten pocit vlastně. Ano. Ano, ten pocit, protože speciálně u toho postvirového syndromu je vlastně, se ukazuje jedna věc, že v mnoha případech my nejsme schopni objektivními v současné době standardně dostupnými vyšetřeními nalézt žádnou patologii u toho člověka. Máme echokardiografie, máme plicní vyšetření, máme zátěžová vyšetření, máme laboratorní vyšetření a přesto, a je to konkrétní, třeba máme několik lidí, kteří sportovci se nejsou schopni, nebo ten
ten návrat je velmi pomalý, velmi pozvolný. A vyplývá to právě z toho, co by mohl popsat lépe pan profesor ohledně endoteliálního působení vlastně viru. Protože my zde zaměňujeme virus respirační za virus vlastně zasahující všechny orgány. Možná bych mu dal k tomu slovo, protože to je jedna z těch důležitých věcí, kterou bychom měli říct. Ano, ten virus totiž, kromě toho, že se dokáže množit v buňkách respiračního traktu, tak se množí v takzvaném endotelu, to jsou vnitřní buňky všech cév, množí se také v buňkách srdečních a samozřejmě množí se i v buňkách ledvin. A to je samozřejmě velmi komplikující a tím, že on se množí v těchto orgánech, tak ty orgány jsou v podstatě tou imunitní reakcí mírně poškozovány a to může vést například v případě toho endotelu k mírným a malým mikroembolizacím, čili uzavření těch drobných cév. Takže to může být velká komplikace. Ale tak, jak říkal pan doktor, určitě u lidí, kteří neměli žádné příznaky, plynule přejít do sportovních aktivit. A já používám jedno heslo, které se mně vždycky vyplatilo, poslouchej svoje tělo. To je nejjednodušší a pokud je to, a ono to vychází z té pocitové škály, prostě pokud člověk poslouchá svoje tělo, tak ví, jak má přejít v tom sportu dál a dál. Dobře, já jsem měl některé vaše další zajímavé výroky, ale pojďme k tomu finále, to znamená návrat k tréninku po covidu. Tady je 5 stupňů, které jsem vlastně přečetl ve vašem dokumentu, čili se obracím znovu k vám, pokud byste je vysvětlil. Já bych chtěl říct jednu věc, na čem nám koronavirus pomohl. Koronavirus nám pomohl ve své podstatě formulovat něco, co už tady pravděpodobně z hlediska návratu po onemocnění, jakémkoliv těžkém onemocnění, v oblasti závodního a vrcholového sportu mělo být několik let. Protože v drtivé většině to bylo začni pomalu. Uvidíš, jak to bude fungovat, pak si přidáme. Doufejme, že nebudou žádné velké závody, protože když jsou závody, tak prostě hod, půjdeme okamžitě do intenzit, prostě uvidíme, jestli to dáš. A v mnoha případech ten sportovec to nebyl schopen dát. A proto vlastně, když jsme využili situace, že je takováto masivní mediální zájem, takovýmto masivní mediální zájem o koronavirus, tak jsme vlastně dali dohromady několik zahraničních doporučení, a využili jsme toho, že něco popsali Norové, něco popsali Britové, něco popsali Němci, něco popsali Irové. A vlastně udělali jsme jakýsi kompilát i s tím, co my známe z oblasti českého prostoru. A vlastně vytvořili jsme 5stupňový stupeň nebo 6stupňovou škálu, protože tam chybí ještě I0 a I0 je zdravotní vyšetření, takže to necháme býti. To znamená, pokud lékař řekne, že je v pořádku, sportovec může do zpátky do tréninku a nebo pokud je asymptomatický, tak ten nulový stupeň vůbec není třeba, tak vlastně opravdu na základě jednoduchého pravidla, které jsme použili a vlastně dá se říct, že jsme využili asi nejlépe zmapovanou a popsanou norskou škálu intenzit, která začíná na I1, ona jde až do I8, ale těch prvních 5 je vlastně nejdůležitějších a opravdu vlastně popisuje to, že člověk musí začít opravdu pomalu. Je to opravdu pomalu, ale vnímaným úsilím vlastně nízká. Ono to relativně může být rychlé. Dám příklad u pana profesora, když by nemělo roušku, bude dneska klusat v jedničce někde na úrovni třeba 6:30. Když by tady seděl Eliud Kipchoge, který by to prodělal, tak on by začínal klusat někde na 4:30. A pro oba dva by to byl stejná intenzita, ale samozřejmě zcela jiné tempo a musí to být individualizované. A ty kroky vlastně postupují logicky se zvyšující se intenzitou a zkracující se dobou tréninku. To, co je potřeba dodat jako zásadní věc, většina lidí vnímá tyto kroky jako krok B, že se vždycky jenom jakoby přidá se intenzita, ale zapomíná se na to, že vlastně ta jednička tam stejně musí zůstat po celou dobu.
ta dvojka se jenom přidá, trojka se jenom přidá, pokud tam není dostatečné množství té regenerační intenzity. A teď se nebavíme o tom, jestli je to koronavirus, anebo je to jakékoliv jiné onemocnění, anebo vůbec tréninkový princip. Pokud nemáme princip regenerační intenzity, tak dřív nebo později vlastně dochází k přetížení organismu. Takže proto vlastně jsme udělali pětistupňovou škálu. No, pardon, ona je vlastně, já jsem vypsal některá data, ona je v podstatě založená na té Borgově škále, čili pocit má rozhodovat? Ona propojuje všechny věci, které umíme v současné době reálně použít ve sportu. Ona propojuje vnímané úsilí, propojuje tepovou frekvenci, ta tam zrovna není, propojuje v těch prvních třech úroveň krevního laktátu, protože jsme ji psali ne pro obecnou populaci, ale pro závodní sport a v některých případech někteří berou laktát. A ona také vychází z toho, že pokud máme dopředu udělané spiroergometrické vyšetření, tak vychází i vlastně z graduálního spotřeby kyslíku. To znamená, ona vlastně propojuje x věcí dohromady. Pro běžného člověka, který nemá tento přístup k těmto technologiím, tak opravdu stačí ta jednoduchá Borgova škála, případně zóny, správně nastavené zóny na hodinkách a tím to úplně hasne, aby to bylo co nejjednodušší. Čili Borgova škála je, jak pan profesor říká, poslouchej své tělo. Ano, ano, ano. Protože v mnoha případech to fakt stačí. My jsme dneska nesmírně sofistikovaní. Jo? Ty hodinky dokážou x věcí nám změřit, úžasné věci. Jo? Otázka je validita, ale vlastně my úplně zapomínáme na jednu věc, jak se cítíš, jaký je ten pocit, protože to je opravdu ten nejsilnější biofeedback, který vlastně máme. My jsme ho úplně přestali vlastně používat. Je to něco, co v odborné literatuře nebo nazýváme internal load, vnitřní zátěž. A my jsme vedeni něčím, co je external load. Dostaneme tempo, dostaneme nějakou GPS-kou, nějakou informaci. Zadání. Ne. To zadání by mělo být, poslouchej vlastní tělo. Poslouchej, co ti řekne tělo na danou odpověď. My jsme vyčerpali náš čas, ale ještě k tomu návratu požádám o pár slov vás, pane profesore. K tomu návratu sportovce. Já bych se k tomu nechtěl nějak široce vyjadřovat, ale skutečně musíme si uvědomit, že infekce koronavirem a SARS-CoV-2 a COVID-19 infekce u mnoha lidí neprobíhá nijak lehce, může postihovat celou řadu orgánů, ale prostě u většiny populace to onemocnění probíhá mírně. A i když probíhá mírně, měli bychom z něho mít respekt a k tomu sportu a sportovním aktivitám bychom se měli dostávat postupně podle skutečně nějakého vnímání toho sportu. A určitě bych chtěl říct, že koronavirus tady byl, je a bude a v žádném případě by nám neměl zabránit tomu, abychom nesportovali. Měli bychom sportovat a možná, že bychom měli sportovat ještě více, protože to je naše nejlepší obrana, nejlepší prevence před infekcí. Ono by se to dalo zakončit vaším sloganem poslouchej své tělo, ale já to na vás zkusím ještě jinak. Každé zprávy začínají, kolik je nově nakažených, prostě údaje, které jsou veskrze vlastně vystrašující. A teď si představte, že každý z vás dostane jednu minutu v hlavních zprávách České televize nebo Českého rozhlasu. To znamená, máte v jedné minutě poslat nějaké poselství národu, které by stálo vlastně jako za vás v kontradikci k tomu, co se ve zprávách vlastně hlásá. Tak kdo začne svou minutou? Já mohu, jestli chcete, já můžu začít. Já možná, ani nebude potřeba minuta. Já bych řekl jeden slogan, aby kež by lidé začali znova žít. Dobře. To je úžasné. Já osobně, kdybych dostal čas jedné minuty,
tak bych se snažil lidem říci to, aby z onemocnění neměli strach a měli z něho respekt. A aby si uvědomili, že tím, že budou přerušovat běžné aktivity, škodí svému tělu daleko víc, než kdyby onemocnění prodělali. A sport je jednou z nejlepších prevencí vzniku infekčního onemocnění. Končí dialogy s tématem COVID-19 a sport. Já děkuji panu doktoru Jiřímu Dostalovi, panu profesoru Jiřímu Beranovi. Děkuji. A s vámi se těšíme na shledanou při dalších dialozích. Thank you.